Takže místo nové znělky prý teda přijde aspoň nová moderátorka, nebo aspoň mladá moderátorka, abyste se nemuseli koukat jenom na mě. Takže poprosím Lucku, jestli může přijít na chvíli pro mnou. Buďte teda v případě, že nechám slovo a... Děkuji. Takže dobrý den, vážení diváci, my vás vítáme starou znělkou na novém již 42. pardon, ročníku soutěžní divadelní přehlídky Štít města Prachatic. Novinek máme pro letošní štít opravdu hodně. Prosím vás, nový ročník si sice vyžádal starou znělku, nicméně si vyžádal novou dataprojekci. Také si vyžádal nová představení, kterých je letos opět 6. Vyžádal si nové moderátory. A také si vyžádal novou porotu, no tedy možná spíše staronovou. Pojďme se na ní podívat, prosím tě, Miro, představ nám. Takže předsedou odborné poroty v letošním roce je divadelní režisér pan René Vápeník. Druhým členem poroty je pan inženýr Miroslav Fuchs. A třetím členem je pan Jaroslav Kubeš. Režisér Českého rozhlasu České Budějovice. Kdybyste dovolili, pan René Vápeník se neurazil. On patří do té staré části poroty, kdežto pánové Fuchs a Kubeš mají premiéru u nás v Prachaticích, takže patří do té nové části poroty. To je ta novinka. Tak on, taky novinkou je, že v podstatě letos je porota složená pouze z pánů. Tak. Takže předpokládám, že představení převážně dámská budou mít velký úspěch. Ano, tak. Tato odborná porota bude po celou dobu sledovat veškerá představení, bude je hodnotit a následně je bude se soubory ve foyer našeho krásného divadla rozebírat. Jo? To znáte, jste tam všichni srdečně zváni. Ano, samozřejmě si u toho můžete dát skleníku třeba dobrého vína u našeho staronového barmana. Ano. A samozřejmě na těch rozborech se krásně popíjet to víno a dívat se, jak porota supuje prostě a rozebírá ty představení, jak hercům teče pot prostě a jak jsou vystaveni těm krásným otázkám stylu. Prosím vás, proč jste si vybrali právě toto představení? Nebo co to je za novotu? Ano, nebo my jsme taky zvykli na otázky. Šosáci, ano. Jsme zvykli na otázky, prosím vás, proč ta hudba hrála tak hlasitě, už vám nebylo rozumět. Přesně tak. Ano, takže i přes ty všechny novoty, systém přehlídky zůstává ale nadále stejný. To znamená, že odborná porota, jak jsem říkala, sleduje, odborná porota hodnotí a odborná porota v závěru přehlídky rozdá nějaká ocenění, a to ocenění následující. Bude to cena za režii, bude to cena za ženský a mužský herecký výkon, cena mladého talentu, bude to cena za výtvarné stvárnění inscenace a samozřejmě cena hlavní, Štít města Prachatic, jehož... Vlastně nejstarší kopii, možná jedinou kopii můžete, nebo jediný originál, pardon, můžete vidět při příchodu do divadla, když se podíváte pozorně zezadu první rok, který tam je uveden, je rok 1965. Odlišné hlasování samozřejmě má přehlídka dětských představení Štítek města Prachatice. Tam vlastně hlasují sami diváci, tím, že vlastně chodí hlasovací lístky, nebo svou stupenku prostě do některé z nádob. Tak, na co se můžeme na dnešním štítu, pojďme na štít těšit. Tak, dnešní představení první, které zahajuje dnešní přehlídku nebo letošní přehlídku, je představení souboru Žás ženský amatérský spolek Homole a jejich hra našeho Cerna. V pátek 13. března přivítáme divadlo Bez zákulisí Sokolov s jejich hrou Co ruku milí, já pro tebe pláču. Tak 17.3. nám soubor Piky Volině předvede Proč je podzim života krásný. A 23., což je vlastně pátek, uvidíme loňského vítěze přehlídky divadelní spolek Kroměříž s představením Slaměná židle. Tak, 24. března nás oblaží, nebo my přivítáme divadelní spolek Českokrumlovská scéna s jejich představením Sylvie a následuje a přehlídku uzavírá 26. března nesoutěžní představení souboru ze Suchdolu nad Lužnicí s názvem Edudant a Francimor. Kromě toho posledního představení jsou tedy všechna představení buď to v úterý nebo v pátek. Výjimkou je 26. březen, což je čtvrtek. Čtvrtek. Tak, ano, a jak Lucka správně uvedla, to představení bude nesoutěžní. Takže i když si můžete prostě potom posedět v baru, dát si nějaký to vínko, kafe a podobně, tak bohužel ta cupování už nebude. Tak. Na který se vždycky tak těšíme, ale...
tam to prostě bude bez. My ano. Tak, přehlídku štítek, to znamená přehlídka divadelních dětských souborů. Štítek zahájili 8. března, to znamená v neděli divadelníci ze souboru Piky Volině a bylo to představení Vodník Mařenka. Pokračovat budeme 15. března představením Čert Makrela od souboru při základní škole Josefa Kajetána Tyla z Písku. A tradičně přehlídku zakončuje domácí soubor, divadelní soubor Rarášek při střední pedagogické škole Vyšší odborné škole sociální s hrou o chytrém Honzovi. Tak, kdo by chtěl vidět víc informací, tak samozřejmě veškeré informace, téměř veškeré informace o představeních, o souborech najdete v informačním biltenu. Pane místostarosto, vás bych se třeba zeptal, jaký máte vlastně k divadlu vztah? Máte něco prostě konkrétně? Hrál jste třeba nějakou roli někdy, nebo nějaké divadlo? To je správná otázka. Vzhledem ke své profesi se přiznám, že divadlo hraje téměř celý život. Teda prosím vás, teď poslední 3 měsíce raději ne. A divadlo, asi to vážné ne, ale vzpomínám si na dětské besídky, a úplně nezapomenutelná role byla pro mě v takové té scénce, jak se Honza učil latinsky. Bylo to načasové, protože za 2 roky jsem šel na gymnázium a tam tedy jsem poznal, co ta latina opravdu je. Ale jinak mě svým způsobem to pravé divadlo trošku mimo. Já se zeptám, já třeba teď momentálně mám roli jednoho doktora. Jo, jestli byste třeba, protože zháním alternaci, tak jestli byste třeba nějak doklad prostě mě nechtěl. No, za předpokladu, že bychom si vyměnili ty role, kdybyste třeba vzal toho učitele, tak možná, že bychom to mohli zkusit. Možná bych to zkusil. Děkuji. Dámy a pánové, omlouvám pana starostu inženýra Malého, protože jej schvátila viróza, my jsme si to trošičku vyměnili, jsem byl minulý týden nemocný. No a vodu bych rád popřál všem divadelníkům, nechť zlomí vás. A pochopitelně teď děkuji všem sponzorům. Já budu taky jenom děkovat. V první řadě bych chtěl poděkovat vám, jako ŠOSu, za to, že jste se zosíli zase té nelehké úlohy uvádět štít a štítek. Ještě určitě bych poděkoval místním našim důchodcům, kteří už po druhé spolupracují s naším KISem a pomáhají. Uvidíte ostatně potom jak. S dary pro vystupující a v neposlední řadě městu Prachatice za to, že nám pomáhá s přehlídkou, bere na ní záštitu a úplně nakonec zaměstnanců kulturních informačních služeb, kteří zase měsíc budou, už na nás mávají ze zadu, kteří měsíc budou každý týden tvrdě makat na tom, abyste se mohli vy dobře bavit a aby divadelníci měli zážitek, odbornou porotu, aby si mohli poslechnout, jak to vidí ti, kteří by tomu měli, a doufám, že také rozumí.